Mě Jarda poprosil, abych vám shrnul vlastně téma sdílené zóny, což je vlastně nová věc, která se od 1. 1. 2024 objeví jako nový dopravní režim v zákoně 361/2000 sbírky, který nám de facto umožní realizovat veřejná prostranství ve formě sdíleného prostoru neboli shared space. Shared space všichni dobře známe, je to nějakým způsobem dopravní urbanistický přístup k navrhování veřejných prostranství nebo uličního prostoru, nebo když bychom chtěli být korektní, co se týče terminologie, tak prostoru místních komunikací ve vybraných lokalitách, který je založený na integrovaném využívání prostoru nebo celého toho veřejného prostranství všemi druhy uživatelů. Přičemž v západní Evropě a ve světě je to vůbec jako standardní nástroj ke zklidnění dopravy a zkvalitnění veřejných prostranství a zároveň podpory pěších, aktivní mobility a obecně udržitelných módů dopravy, a to bez nutnosti vyloučení automobilové dopravy z té dané lokality. Shared Space je osvědčený stovkama tisíci realizací v Evropě, ale i ve světě. Švýcarsko, Německo, Dánsko, Rakousko, Holandsko, ale i třeba Velká Británie, USA nebo Nový Zéland. Tyhle všichni země mají zkušenosti s navrhováním Shared Space a vlastně mají proto i systémově vytvořené legislativní podmínky a podmínky ze strany technických norem. Těch realizací je opravdu spoustu a jsou osvědčené a přinášejí ty potřebné benefity. Takovou hlavní myšlenkou, že ve středu do toho navrhování toho prostoru, toho veřejného prostranství už není vozidlo, ale člověk. My jsme si hodně často, bohužel za minulých, nevím, x desítek let zvykli, že ulice je dopravní infrastrukturou, ale ulice není jenom dopravní infrastrukturou, měla by být vyvážená z hlediska různých funkcí, ať už je to dopravní, nevím, společenská, ekonomická, pobytová a tak dále. A myslím si, že v českém prostředí se pomocí Shared Space tomuto trošku zase jako víc přibližujeme nebo řekněme vracíme. Každopádně, principy sdílených zón z hlediska navrhování jsou tyto. Je to jedna výšková úroveň celého toho prostranství s výjimkou zastávek veřejné dopravy. Je tam volný pohyb vlastně všech uživatelů v celé šířce toho prostoru a tím, že motorová vozidla nebo ten pohyb těch motorových vozidel sklidňujeme, je tam nejvyšší dovolená rychlost 20 km za hodinu maximálně a jsou tam vlastně sklidňovací nebo opatření sklidnění dopravy, ať už jako fyzický formou místní nějakých prvků nebo i třeba vizuálním zpracováním toho prostoru, tak vytváříme snížením rychlostního rozdílu mezi těma uživatelema, šířky vidění a očního kontaktu mezi nima, což ve výsledku vede k výrazně vyšší za prvé bezpečnosti všech těch uživatelů toho prostranství a zároveň ta vozovka už netvoří nějakou bariéru v té ulici, ale to uliční prostranství nebo veřejné prostranství jako takový je daleko víc prostupnější pro uživatele aktivní mobility. Právě to sklidnění dopravy, nízká rychlost těch motorových vozidel, oční kontakt a vlastně předání odpovědnosti těch uživatelů, jak se v tom prostoru budou chovat jakoby na ně, protože já zastávám názor, že jako lidi jako nejsou v principu blbí, takže nemusíme oddělovat nějakýma zábradlíma a vším možným, tak vede ke kooperaci, nebo my tomu odborně říkáme produktivní chaos. A to právě přináší jednak vyšší jako prostupnost toho území, ale samozřejmě i vyšší bezpečnost uživatelů toho prostranství. A i když by se tam nějaká dopravní nehoda stala, jakože se samozřejmě občas v share spaceu stávají, tak ty následky jsou většinou minimální nebo rozhodně by nebyly tak velký jako při klasickém uspořádání ulice, která je rozdělená na vozovku a chodník. Přínosy, které jsou právě ověřeny těmi stovkami realizací, jednak samozřejmě zvýšení atraktivity a architektonické kvality veřejných prostranství, což je možná to, co říkal můj předřečník tady v trošku v jiný podobě, že vlastně ta ulice se řeší jako celek a jakoby doručíme jako hezčí ulici těm lidem, kteří ji používají, kteří tam bydlí a tak dále. Zároveň samozřejmě ožívání parterů, nějaká lokální ekonomika, protože se ukazuje, že když máte třeba kavárnu v ulici, která je hezká a lidi tam tráví čas rádi, je to tam jako pro ně příjemný, komfortní, tak má daleko větší obrat, než když je kavárna někde vedle prostě dopravní infrastruktury a hosté se dívají jenom na zaparkovaná auta například. Ty ulice jsou samozřejmě přívětivější pro děti, starší osoby i handicapovaný, tím, že jsou vlastně v zásadě bezbariérový z hlediska omezených schopností pohybu. Ale takhle to můžeme jít dál až právě k tomu sklidnění dopravy, snížení rychlosti vozidel a celkový zvýšení bezpečnosti uživatelů toho prostoru. Proto se některé země, například Shared Space, standardně zřizují vlastně v předškolních prostorech nebo obecně tam, kde se pohybuje víc třeba dětí a mladých lidí. Já mám rád docela výrok, že sdílený prostor je návrat vlastně k přirozenému vnímání ulice či náměstí jako multifunkčního veřejného prostranství,
kde společenská, ekonomická, pobytová a dopravní funkce jsou navzájem vyvážené. Mimochodem, tohle to není novinka. I norma ČSN 736110 projektování místních komunikací, česká norma, ve svých ustanoveních tohleto jednoznačně stanovuje. Že ta realita potom z hlediska třeba státní správy trošku jiná je už druhá věc. Zároveň shared space vnímám jako vlastně téma na pomezí urbanismu a architektury a dopravního inženýrství, což je ale v pořádku, protože například dle mého názoru vlastně jakákoliv ulice, jakékoliv veřejné prostranství je na pomezí urbanismu, architektury a dopravního inženýrství. Tak, jaký jsou typické lokality formou řešeného prostoru? Vlastně tě, možná se mi zasekla prezentace, ale nepopojedeš? Teď jsem popojel? Aha, já jsem nepopojela. Tak někde se mi to Kdo z nás popojel? Tak teďka nevím, jestli problém je u všech nebo u mě. Asi u tebe. Aha. Asi už nemáš přenosovou kapacitu. Taky nemám posunuto. Aha, dobře, tak to mě moc mrzí a jenom se to pokusím rychle tady pořešit. Tak. Zkusíme to ještě jednou. Tak, teď mě teď vidíte, nebo ne? Vidíme je od tebe. Vidíte jenom mě? No, jako bys nezapl sdílení. No, ale tak to mě mrzí, ale já jsem ho tady zapnul. Čas screen asi jenom ty. Já mám trochu zkušenost s tím, že ty tablety s tím mývají někdy trochu problém. Z nějakého důvodu nevím proč, ale taky se to stávalo. Jo, rozumím tomu, já jsem právě zvolil tablet, že tady na tý, tady kde jsem zrovna, to bude jednodušší. Tak zkusíme to ještě jednou. Ne, to není správně. Tak, omlouvám se teda za komplikace. Tak, a teď už vidíte? Obrázek. No a teďka dál asi budeme se posouvat ty postupně pomaličku. Posouvám. Už to jde. Funguje to. Skvělý, tak projekt děkuju. pomalinku. Dobře. Každopádně, ty typické lokality jsou buď teda významné městské třídy nebo obchodní ulice, zase tam, kde je prostě typicky hodně lidí, je tam hodně pěšího pohybu, je tam aktivní parter, jsou tam jakoby pěší pohyby přes tu ulici. To samé platí vlastně pro významná veřejná prostranství, to znamená typicky náměstí větších měst nebo i návsi menších obcí, kde to funguje velice dobře taky. Tady máme třeba v uvozovkách náves jedné menší obce v Rakousku, je to Madze, právě řešené formou sdíleného prostoru. Pak máme už tradiční případ prostor křižovatky s charakterem náměstí, to je Sonnenfeldplatz ve Štýrském Hradci, což vlastně byla původně opravdu jenom jako křižovatka, která byla tímto způsobem přestavěná do podoby toho sdíleného prostoru. Ta černá budova je jedna z budov místní univerzity. Mají ty barvy nějaký smysl? Jo, ty barvy mají smysl takový, že vlastně ta barva na té zemi navazuje na barvu toho domu. Takže už před žlutým domem je žlutá barva, před zeleným domem je zelená barva, před černým domem je černá barva a tak dále. Díky. Přestupní body veřejné dopravy a přednádražní prostory, což je zase logický, že v tom přednádražním prostoru, kde lidi vycházejí z nádraží, přestupují na veřejnou dopravu návaznou nebo pokračují dál do toho města, je typický uplatnění právě sdíleného prostoru. Nebo právě předškolní prostory, respektive před cíly, kam třeba právě děti a mladí lidé chodí, typu sportoviště, knihovny a tak dále. Sklidněné ulice v blokové zástavbě, tady mám příklad Skodaně, úplně typický. A nebo jsou to vlastně malý náměstí nebo úzké ulice v nějakých historických centrech měst, kam se vlastně ani to konvenční uspořádání na chodník a vozovku nevejde, tak je vhodné to řešit formou právě sdíleného prostoru. Takže to byly nějaké typické uplatnění sdíleného prostoru nebo sdílené zóny. To, že
to opatření nebo vůbec ten způsob a přístup k tvorbě veřejných prostranství je efektivní, dokazuje řada odborných studií a literatury, zejména teda zahraniční. Já jsem tady vytáhnul jenom citaci z jedné publikace, která mapuje vlastně všechny realizace v Rakousku, ve Švýcarsku a v Německu, která vlastně říká, že sdílená zóna nebo sdílený prostor ten prostor je bezpečnější, je tam lepší kvalita života jak pro návštěvníky, tak pro obyvatele a zároveň je to dobré pro lokální biznis a rozvoj toho aktivního parteru. Když se podíváme ještě na nějaký příklady, tak tady máme ten Sonnenfeldplatz v Grazu vlastně ve stavu před a po, takže jak vidíte před, to bylo vlastně jenom jako velká křižovatková dopravní plocha s chodníčkama a přechodama vlastně po obvodu toho v úzovkách náměstí. Ten sdílený prostor tomu dodal opravdu charakter náměstí a udělal z tohoto multifunkční plochu. Mimochodem tou plochou tam je velký podíl chodců právě, kteří jdou do té univerzity, velký podíl cyklistů, protože cyklistická doprava je v Grazu, má poměrně velký nebo relativně velký podíl na modal splitu, zároveň ty studenti do té univerzity samozřejmě taky jezdí na kole. Jezdí tam i veřejná doprava a to vlastně v intervalu téměř jako jednotky minut, takže i přes tohleto velké zatížení, mimochodem je tam přes 10 000 vozidel za den v tomhletom prostoru, tak i přes tohleto velké zatížení ten shared space funguje velice, velice dobře. Já mám rád právě to Rakousko celkem jako příklad, protože oni zavedli do legislativy Begegnungszone v roce 2013. Ten Sonnenfeldplatz byl vlastně jejich první a zároveň takový zkušební lokalita. Od toho roku 2013 mají přes 80 realizací, to znamená za těch 20 let stihli 80, respektive přes 80 sdílených prostorů ve všech spolkových zemích. Takže je vidět, že jednak tu poptávku, to, že ta legislativa začala umožňovat, jako velice odšpuntovalo a zároveň je to prostě standardní ověřená věc, která v Rakousku a samozřejmě i v těch dalších zemích naprosto běžně funguje. Mám tady ještě nějaké další příklady, kam ten veřejný prostor, ta sdílená zóna může posunout. Tohle je Malzerstraße v Landeku, tady vidíme ten stav před, kdy tam už bylo část náměstí zrekonstruovaný, ale vlastně až potom, když se tam zavedla ta sdílená zóna, tak došlo k tomu, že vlastně celé se to sjednotilo do té jedné výškovné úrovně a najednou je to prostě jednotný prostor s prioritou pěších, ale bez nutnosti právě vyloučení automobilové dopravy. Tohle je opět Malzerstraße, další úsek, který vlastně vidět opravdu zase ten kvalitativní posun toho veřejného prostranství a podpory aktivní mobility v tomhletom místě. Pak tady máme třeba právě v tom předškolním prostoru v Lustenau, respektive v části Lustenau, který se jmenuje Rheindorf, tam v rámci dostavby školní budovy, což tam vlastně vidíme i tu novou architektonicky stvárněnou budovu, tak součástí té dostavby té základní školy bylo právě i zřízení té sdílené zóny. Jenom vidíte, že tohle je vlastně, ta sdílená zóna byla zřízena jakoby na blokovém úseku před tou školou na normální standardní místní komunikaci sběrný ve smyslu ČSL 73 61 10, je to taková jako páteřní. Není tam teda žádný velký tranzit ve smyslu jako nějaký dálkový dopravy, ale je to prostě páteřní komunikace v rámci toho města a i na té se dá ten sdílený prostor úplně bez problémů zřídit. Tady máme ještě příklad zase z historického centra Halleinu, což je město kousek od Salzburgu. Typově mi to připomíná třeba historický centrum Tábora nebo něco podobného, čím to něčemu připomíná v České republice. Tady je zase ten případ, že ta sdílená zóna je vlastně relativně plošný řešení celého toho historického centra v tom provedení toho veřejného prostranství, který vidíte na té fotce. To má jedna výšková úroveň, nějaký kvalitní řešení povrchů, doplnění zeleně a tak dále, ale tím, že jsou tam právě ty úzké uličky, ještě se ten uliční profil tak různě mění, tak to velice přirozeně jako sklidňuje tu dopravu a funguje to velice, velice dobře. Byť samozřejmě tam je v této oblasti jenom vlastně ta doprava cílová, tam žádný příjezd není. Tohle je vlastně hlavní náměstí, přesně řešené právě formou sdíleného prostoru. Tak, tady mám ještě jeden předškolní prostor, který je z mého pohledu zajímavý v Silcu, v Tyrolsku. Mimochodem Tyrolsko je jedno z těch spolkových zemí, která systémově zřizuje sdílené prostory právě v předškolních prostorech s cílem zvýšení bezpečnosti těch chodců nebo těch jako uživatelů toho prostranství, to znamená vlastně školních dětí a zároveň je to výraz podpory i aktivní nebo jedna součást podpory vůbec ježdění na kole do školy nebo chodzení pěšky do školy. Ten příklad já tady mám i z hlediska nějakého toho architektonického stvárnění, jednak propojení s tou školou, tam je teda mateřská škola, tak z hlediska architektonického stvárnění toho prostoru.
Herrenstraße v Lincu, což je zase velké město, typická obslužná ulice v historickém centru, zase dělaná formou sdíleného prostoru, standardní řešení. A pro zajímavost ještě z toho Rakouska tady máme Werfenweg, což je vlastně jako Alps, nebo jako vesnička, abych téměř řekl, prostě v Alpách, lyžařská. To, na co se díváme vpravo, je v podstatě vchod do kabinkové lanovky, která začíná to lyžařské středisko, nebo samozřejmě v létě to středisko taky. A to, co vidíme, je průtah silnice, vlastně takový jako druhý třídy, která tam vede tím údolím. I to je vlastně příležitost, jak dělat právě na té návsi ten shared space. Ten návěs je samozřejmě daleko větší, ta ostatní je formou pěší zóny, ale vlastně ten průtah té silnice je formou sdílené zóny, včetně tady toho předprostoru před tou lanovkou. Tady ještě máme Kufstein, je zajímavý vlastně to hraní si s těma povrchama, zase jedna výšková úroveň, je tam nějaký vyznačený koridor pro ty vozidla, ale zároveň tady vidíme to střídání těch povrchů a v té logice, že to, co je tam vlevo, je takový malý obchodní centrum, takže před tím vchodem obchodního centra je změněný ten povrch, aby byla zdůrazněna ta preference pěšího pohybu, ale jinak ten nějaký vizuální koridor pro ten provoz motorových vozidel tam nějakým způsobem je vyznačený. Tak, to by byly nějaký příklady. V Česku jsem já na celonárodní konferenci v roce 2022 říkal, že v Česku nejsou navrhování sdílených prostorů vytvořené podmínky. To se naštěstí změnilo, a to díky iniciativě CityDeal a samozřejmě Akademie městské mobility a vašeho spolku s podporou Fakulty dopravní i Policie České republiky se podařilo sdílenou zónu jako dopravní režim zavést do legislativy, a to jednak nějakou osvětou v rámci odborné veřejnosti, tak potom samozřejmě s nějakým projednáním právě i jako s politickou veřejností ve smyslu podvýboru pro dopravu, což se nakonec celkem povedlo a v roce, respektive v červnu tohoto roku byl poslaneckou sněmovnou schválen novela zákona 361, kdy vlastně pomocí poslanecké iniciativy, respektive pozměňovacího návrhu několika poslanců se podařila ta sdílená zóna do toho implementovat, s tím, že od 1.1.2024 ta novela je v platnosti. Takže jako reálně je sdílená zóna nyní možná i v Česku. Já jenom doplním, že ten hlavní princip toho dopravního režimu, který ten novela zákona 361/2000 zahrnuje, je to teda paragraf 39b, který v zásadě říká, že chodci a cyklisté mohou využívat celou šířku toho prostoru, že všichni účastníci silničního provozu jsou si rovni a vzájemně musí dbát zvýšené opatrnosti a nesmí se vzájemně ohrozit. Tady mám jenom já možná takovou jako otázku, jak se tohle bude jako vymáhat, ale to je celkem asi potom nějakou jinou diskuzi, protože ve většině zemí má vlastně jako daný chodec má danou implicitní přednost v legislativě, podobně jako my to máme v pěší zóně, ale nakonec se prostě zvolila tato legislativní formulace. Nejvyšší dovolená rychlost je 20 km za hodinu a parkování motorových vozidel je možné pouze na místech k tomu určených, což je vlastně podobný princip, který už známe z obytné zóny. Na novelu zákona navazuje nová vyhláška 294/2015 dopravní značení, kde už je teda zavedená nová značka, nová IZ10A, sdílená zóna, IZ10B, konec. Ta vyhláška je připravená podle mých informací, byť ještě není ve sbírce, tak se doufám, že to bude každým dnem, protože přece jenom od 1.1. by měla platit. A zároveň ještě informace aktuální je, že Ministerstvo dopravy připravuje jako implementaci sdílené zóny i do připravovaných TP 132, sklidování dopravy v obcích. Zpracovatel je tedy CDV, nicméně jsme v CDV s kolegy s nějakým jako kontaktu a snažili jsme se ten návrh, respektive to, co se do těch TPček dostane, nějakým způsobem jako ovlivnit, aby to bylo co nejvíc volný, řekněme, používání právě z té sdílené zóny. Takže uvidíme, co se z toho stane po pojednání ještě s ministerstvem, nicméně nějaká šance tady je. No a já bych chtěl, nebo rád bych, doufám, že to, že se do té legislativy dostane, odšpuntuje právě tu možnost pro města a obce
jenom o těch projektech, který víme, tak třeba v KMKV v Karlových Varech připravuje divadelní korzo právě v režimu shared space s využitím toho dopravního režimu Sdílená zóna. Nějaký projekt je v Příbrami, v Řezových horách na náměstí je Alice, nebo já konkrétně jsme dělali vlastně náves ve stylu shared space v Dupakách, kousek od Prahy, ale těch projektů, věřím, bude čím dál tím víc a přibývat jako hobby po dešti, protože si myslím, že to je opravdu jako nástroj, který je vhodný pro české města a vlastně vyřeší řadu problémů, který dneska neumíme s tou sadou těch dopravních režimů, která ten starý zákon nebo ten, který před chvilkou nebo za chvíli skončí platit, tak aby jsme si s ním prostě neumíme poradit. Takže za mě sdílená zóna nástroj zklidnění dopravy a rozvoj kvalitních veřejných prostranství nyní dostupný i pro česká a města a obce. Kdyby vás zajímaly podrobnosti, tak www.sdílenázona.cz. Já děkuji za pozornost.